Tento oddíl zejména komplexně zabezpečuje a dohlíží na dodržování veřejného pořádku při konání sportovních, kulturních a společenských akcí a tvoří potřebnou podporu při zabezpečování veřejného pořádku v problémových lokalitách města Ostravy. Úkolem oddílu je rovněž technická podpora jednotlivých služeben městské policie, která spočívá v činnostech, jako jsou například měření rychlosti, posouzení odtahu vozidel pro následné odtažení vozidla, dohled nad objekty napojené na pult centralizované ochrany, obsluha mobilních kamerových systémů, obsluha hluchových měřičů a hlukové laboratoře, obsluha měřiče alkoholu v dechu, zabezpečování sběru kontaminovaného materiálu jehel. Hlídky rovněž disponují zdravotním defibrilátorem a zdravotním batohem pro poskytnutí první pomoci a podobně. Na ploše budeme sledovat nácvik modelové situace zákroku proti velké skupině osob, která hrubým způsobem narušuje veřejný pořádek. Vzhledem k prostorovému omezení ukázkové plochy bude tato ukázka zjednodušena. Na místo byly proto vyslány složky operativního oddílu, a to konkrétně skupina pořádkové služby, skupina kynologie a skupina hypologie. Vedoucí skupiny pořádkové služby vyzve osoby k ukončení narušování veřejného pořádku a klidnému opuštění místa. Tomu nebude vyhověno. Skupina hypologie svými koňmi na povel vedoucího skupiny pořádkové služby naruší celistvost davu a bude následně zabezpečovat ostatní zakročující skupiny. Skupina pořádkové služby spolu se skupinou kynologie provede v zápětí zadržení předem vytipovaných osob a provede jejich prohlídky. Zda osoby u sebe neskryvají nějakou zbraň nebo jiné nebezpečné předměty a dále budou předvedeny k dalším úkonům. Skupina hypologie zabezpečuje samozřejmě ten prostor, pomáhá zajišťovat, aby se ten dav nerozprchl a samozřejmě, aby do toho davu nepřišly další osoby. Když mluvím o skupině hypologie, tak si můžeme uvést něco z historie. První kroky pro vznik oddílu jízdní policie byly podniknuty městem Ostravou v závěru roku 1899, kdy byli z 31 členného policejního sboru vybráni 4 muži. Ti již v lednu 1900 vyjeli do ostravských ulic na koních. Hned v tomto měsíci byl jízdní oddíl nasazen k potlačení demonstrace hornických žen. Do roku 1907 se počet policistů a koní sloužících u jízdní policie ustálil na 8. Velmi problematický byl ale výběr koní pro tento účel.
Nejčastěji byli nakupováni při vojenských přehlídkách, ale ani tady nebyl vždy úspěch zaručen. První světová válka znamenala omezení činností jízdní policie, především v jejím závěru, a to vlivem velmi špatného zásobování krmením. Jízdní policie přesto zůstala zachována i po roce 1918, ale z důvodu konfliktu na Těšínsku město muselo část koní odevzdat vojsku. Teprve v roce 1920 došlo k obnovení předválečného stavu. Další změny vyvolalo vytvoření Velké Ostravy v roce 1924 a pak zestátnění policie v roce 1925. Obě tyto změny přinesly posílení počtu členů jízdního oddílu, kde také počet koní dosáhl čísla 40. Oddíl jízdní policie i poté plnil stejné úkoly jako dříve. Zajišťoval bezpečnost ve vzdálenějších městských částech a v oblastech méně přístupných. Dohlížel na jízdní a uliční pořádek. Zabraňoval polnímu pichu, hlavně v okolí řeky Odry. Denně vyráželo do terénu 20 jezdců dopoledne a 20 jezdců odpoledne. Koně sloužili i celou druhou světovou válku. Činnost jízdních oddílů končil zákon o národní bezpečnosti v roce 1948. Novodobá historie po více než 50 letech byla obnovena činnost jízdního oddílu jako součástí městské policie Ostrava v roce 1992. Snahou vedení městské policie bylo navázat na prakticky zaniklou tradici jízdních policie na Ostravsku. Začátky nebyly vůbec snadné. Nebylo odkud čerpat zkušenosti a cenné rady s výcvikem koní a lidí pro výkon policejní služby. Postupem doby se začal vytvářet systém výcvikových metod, vhodný a využitelný při výcviku koní k policejní praxi, a v dubnu roku 1993 bylo slavnostně vyřazeno prvních 12 koní a 13 strážníků jezdců. Mohu prozradit, že plemeno Slezský Norik, s ním jízdní oddíl městské policie v roce 1992 začínal, bylo postupem času nahrazeno plemenem pro výkon služby mnohem vhodnějším, starokladrubským koněm. Starokladrubský kůň v sobě jedinečným způsobem spojuje robustnost, sílu, ušlechtilost, eleganci, ochotu k práci a přátelskou povahu k lidem. Základní policejní výcvik koně trvá jeden rok, dále následuje zdokonalovací výcvik, který trvá po celou dobu působení koně u policie. Jako zajímavost si zde můžeme uvést, že tzv. Kladrubák se vyskytuje ve dvou barevných variantách, a to v barvě černé neboli vrané a v barvě bílé. V roce 1995 byl dokonce starokladrubský kůň uznán jako národní kulturní památka pod ochranou UNESCO jako jedinečné živé šlechtitelské dílo člověka. V současné době u skupiny Hypologie slouží 13 koní a 14 strážníků. Strážníky na koních v Ostravě opravdu nelze v žádném případě přehlednout. Jízdní oddíl tvoří nezanedbatelnou a v mnoha aspektech nenahraditelnou část ostravské městské policie. Ať už se jedná o zákroky, při kterých pomáhají strážníkům sklidnit napjatou situaci, koně totiž vzbuzují respekt a tím umožňují lepší zvládnutí krizových situací. Podle některých studií nahradí jeden kůň při zásahu hromadného charakteru až nebo 30 policistů nebo například 4 služební psy. Dále se služební koně využívají jako důstojný doprovod významných akcí, jako jsou oslavy ku příležitosti osvobození Ostravy, dále při návštěvě významných státních představitelů, kdy k těmto akcím přidávají slavnostnější ráz. Ale nejen to, jsou připraveni, pokud by byl při těchto slavnostech narušen veřejný pořádek, rychle a efektivně zasáhnout. Díky mobilitě koní jsou služební koně městské policie Ostravy využívány ve spolupráci se policií České republiky při pátrání po pohřešovaných osobách. V neposlední řadě mají služební koně využití při běžném výkonu služby, kde působí hlavně preventivně v okrajových částech města Ostravy, jako jsou chráněné krajinné oblasti,
zejména povodí Odry, Ostravice, různé parky, jako jsou Komenské osady, Bělský les a podobně. Naši strážníci se úspěšně účastní i různých mezinárodních setkání jízdních policií, kde pravidelně dosahují na medailové příčky. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a někdy na viděnou.